všichni ví, že souboje o absolutní umístění jsou doménou čtyřkolek. My se teď ale podíváme na další neméně zajímavou kategorii, a to jsou zadokolky. Míro, vy teďka zase máte rychlostní zkoušku Malonty, ale ty jsi samozřejmě známý jako zadokolkář. Malonty, zadokolka, Rally Český Krumlov, dost jiná stopa, úplně jiná charakteristika. Jaký to je závodit se zadokolkou? No tak samozřejmě, to jsem si odjakživa vybral tuhle věc, kterou všichni odsuzují, ale ne, já mám z toho hroznou radost. Malonty krásný, samozřejmě ke konci to spíš už bylo trošku jízda po poli v těch kamenech, ale ta zadokolka je krásná, já si myslím, že diváci mají radost. Já samozřejmě se peru, protože Opel má úplně nejízdní styl a tohle Porsche i tady se musí jít jakoby spíš okruhová stopa, což mi moc nesedí, ale proto tam není čas, ale doufám, že diváci mají radost. V těch místech, kde je hodně vytaháno, ale to třeba na těch Malontech hodně vytaháno je, tak pro tebe jako z toho zadokolkaře ta stopa je hodně jiná? Stopa není vlastně žádná, že jo? To je jenom se to zvedne a jo, my plujem, takže stopa není. Říká se, že třeba to Porsche, motor vzadu, pohon zadních kol, klasická koncepce, ale funguje velmi dobře na vodě. Čím si myslíš, že to je? To je takový, samozřejmě, těžký. Má to samozřejmě velikou trakci, je to hezký. Na té vodě je velmi vysoká přilnavost, ale samozřejmě každý řidič Porsche, největší strašák, je trační smyk na 5., 6. kval ve vysokých rychlostech. Takže do 4 pro mě, do těch 140-50 je to dobrý, ale potom se bojím. Ale Porsche samozřejmě už je, budem říkat, v tom sportu dlouho, tak proto funguje. Závodní se zadokolkou to není asi žádná sranda, ten ohromný výkon na tom Porsche vzadu. Jaký to je vůbec uřídit takovýhle auto? Je to neskutečná dřina. Teď na Malontech to opravdu není RZ na Poršáka. Je to tam rozbitý, furt ten zadek někam utíká. Super speciálka, to je RZ pro to Porsche. Včera jsme si neskutečně užili Jan, tam to krásně funguje, ale tady na tom rozbitým to... Je to prostě křest ohněm, no. Kde si myslíte, že třeba ta zadokolka má výhodu, kde má nevýhodu, kde ztrácíte? Ne, tak určitě to auto je hodně nízký, takže teď komplet ty Malonty, kde jsou kameny velký jako pěst, furt je cítím pod autem, furt to auto vlastně na nich malinko uskakuje, protože se to auto vozí. Jakmile tam není ten grip, tak prostě nemůžu do té zatáčky jít. Navíc ty lesy na Malontech jsou opravdu teď po té těžbě hodně zaneřáděný, takže
to je místo, kde my hodně ztrácíme. A pak samozřejmě, jakmile se vyjde trošku na rovnější asfalt, tak to je prostě, to je nádhera, to je prostě peklo. Vy osobně jste si tady tu koncepci vybrali z jakého důvodu? Co vás vůbec vedlo k tomu, že sednou do Porsche? Já nemám žádný závodnický ambice. Začal jsem před pár rokama a já si chci ty závody užít, chci si u toho odpočinout. Mám super kluky kolem sebe, kteří se mi starají o auto. Pavel Červenka, Honza, Jura Černoch je skvělý mitfára. A moje ambice je užít si ty závody a to Porsche je na to jak dělaný. To auto má neskutečný zvuk, to auto krásně vypadá a úplně skvěle se řídí. Jaký je to závodit se za dokolkou v Českém Krumlově? Ty tratě tady jsou docela obtížný technicky. Jaký to je tady s tím ohromným výkonem na zadní nápravě? No, tak je to hodně divoký. Auto jede furt smykem, hromada horizontu, úzký cesty, nikam se to nevejde. Jako je to teda velký adrenalin. Dřív se za dokolkama závodilo hodně, dneska samozřejmě vedou čtyřkolky. A proč vy zrovna jste se rozhodli závodit tady s tou koncepcí? Tak já celý život jezdím se zadním náhonem. Dlouhý léta jsem jezdil na okruzích, no, po celém světě. No a teď si myslím, že je potřeba trošku jako udělat nějakou malou změnu. No a to byla volba Porsche a Rally. Teďka zpětně po těch pár, řekněme, měsících, co si říkáte? Dobrá volba? No, tak určitě dobrá, sice teďka Malonty určitě ne, jo, protože tam to bylo tak rozbitý a bylo mi toho auta tak líto, že jsem musel dávat hodně pozor, no ale když jsou pěkný RZ-ty, tak je to fajn. Kde tam na těch Malontech to auto nejvíc trpí? No, řekl bych skoro furt. A trpím s ním jako hodně, jo, protože to jsou hromady ran ze spodku a fakt je to těžký, jako. To Porsche, to je obrovský výkon, velká maximálka, ale tady ten charakter těch rychlostí zkoušek je takovej, že těžko se k té maximálce asi dostanete, ne? No, jako těžko. Jo, to, já si myslím, že dobrý je to jako na akceleraci, ale potíž je, že vlastně my jedeme okruhovou skříň, takže máme maximálku 280, kterou nikdy jet nemůžeme. Čeká nás ještě hodně práce s tím, ale zase pokud jsou jakoby pěkný RZ-ty, nejsou tam ty šikany nebo retardery, tak je to dobrý, jako. Řešíte výsledky absolutně ve třídě, nebo máte takový Porsche Cup? No, teď já řeším výsledky sám se sebou. Děkuju zatím, mějte se. Reportáž vám přinesla Rally4Now. Výsledky, informace, kalendář, průvodce a navigace zdarma ke stažení z App Store nebo Google Play.